Další Garden díl. Jsem tady s Tomajzníkem 63. Zdrav. Chceš něco? Nechci nic. Semínka bambusu. Ale ani nevím, k čemu to využít, tak to. No to nevadí. Stejně ti z toho vyroste nějaká nucotina. Já mám tady trošku zmrzlou, šokovanou a Moonlit zahrádku, kterou jsem tady pěstoval celou noc. Teď si ji tady sklidíme. Vlastně jako od minule tady přibylo jenom pár možná rajčat, jeden kokosovník a jinak tady tohle všechno. Takže jdeme sklízet. Farmář Pepík. Mám křečka, teda ježka. To je pohoda, no. Já tady sklízím všechno, co jde. No. To je smutné. Konečně tady budeme mít místo, tyjo. To ti vemu. Ne, nemůžu skoro. A ještě tady mám 1000 semínek a já vlastně ještě budu dostávat semínka z toho. Takže my budeme mít ještě víc těch karot semínek, ježišmarja. Nice. Tady budeš mít ty. Ale mám plný inventář toho, jo. Tak já jdu tady. Schválně kolik mám Moonlit? Mám 5 Moonlit? Ne, 6 Moonlitů mám. Jestli jsem se nepřekl. Ale ještě tam máš mulity, tak co? No miliardu jich tam mám, ale mám už plný inventář. Vem si všechny Moonlity. Plánně, jestli budeš mít to vajíčko. Bez tak jo. 8 Lunar Pointů, dostal jsem ježka. Ten je hovnu. A ještě jsem dostal od tebe toho To je psa. žezlo, ne? Ne, toho psa jsem tady od tebe ještě dostal. No? Jo, a taky se dám Dostal jsem. třeba A co ten 300, Jack dostal za tak? 370 000. Taky tady mám ještě legendární vajíčko. Který vyroste až za 3 hodiny se vylíhne. Teda ta 2 už. No, to jsme si pomohli. Tak, teď jdem tady. Na louny. Toho tady rozhodně nebudu. Teď tady ty oranžové tulipánky, který taky budeme sklízet 200 let. Já říkám farmář Pepa, no. Farmář Pepa. Reálně mě nejde koupit kámo rajče. Na to klikám. No teď až. Těch oranžových tulipánů, kámo, i jejich tady 4. Mám zase plný inventář, všeho možného. Právě. Škáně, kolik dostaneš? Mám to zjistit. Zjistíme. 21, mám ten seedpack, jeden. Nice. A teď máš seedpack, teď budeš mít zase to žezlo, který je nevím k čemu. Já si to musím označit nějak seedpack. Prostě to mám A seedpack. něco ti z toho padne. Prostě tam tady takhle. Co ti z toho padne, dělej. Teď to nebudeme otevírat, teď pozbírat zbytek sraček. Ok. Já už mám 2 miliony. Já mám jak dávno, počkej, tak já sklidím úplně celou zahrádku. Já tady mám zlatý mango, nice. Tak těch bambusů tady je taky moc. A ještě mám dalších 100 semínek bambusů v inventáři. Já jsem to fakt Já tady sklidím moje kolik tady je těch Moonlit mrkví, tyjo? Radši ovoce. Sbírej to všechno. Kolik už máme? 105 semínek. Pěk, tyjo, mrkví, jo. Nejprve jo. 1105. Aha. To v půl taky se reálně mění. Každou chvíli, nebo se mi to jenom zdá. Sbíráme všechno. Na sobě sbíráme všechno. Dostal jsem nějakou hůl
No, Ne, přitahu, to je taky no. Tady. uvidíme. Teď to jdeme prodat. Vyčilovaný. Tam něco mám. Co to? Chilled. Jak vyčilovaný, cože? No, chill ty. To máte Já už mám vyčilovat. 4,5 milionu. Skoro. Já jsem ještě neprodal ani moje největší věci. 4,5 milionu? Tak počkej, tak kolik budu mít? Já schválně se dostanu za ty mango, kolik jsem jich tam měl. Hlavně za to zlatý mango, počkej, kde je? Podívej se. No, Jich tady vidíš. už moc není. Budeme zkoušet tady. To je taky... Úplně jak se to změnilo, ne? Ještě tam nic nemáš. Ty rajčata, těch tu taky je dost. No to jo, ne. Hlavně to střel na inventor. Hlavně těch moonlit. Že... To jsme takhle málo. Jsem naštvaný. Jako jsme si jako nedomluvili, jo. Jsem se tím dostal do teda, to je jedno. Tak, Mám 3 kolik nám miliony. dáš? Kolik nám dáš? 6 pointů, jo. Tak ještě nemám vajíčko, no. Ale budu ho mít. Jo? Back harvest. To jsem dostal. Tak. To tady strašně roste Jedna rychle, mě... ty rajčata všechny. To jo, no. Moonlit. Hele, 1 minuta a bude event. 1 minuta a bude event konečně. Moonlitovej zas. No. Tam je moonlit. Něco jsem tam pobral. A ještě tam máme to rainbow moonlit, mám pocit. Ale tam nevím, jestli se dostanu proto. Chceš využít parkour od Počkej. Taryho. Bo já teď zasadím bambus a dostanu se tam, ne? Tak proč neuděláš ten... Tady tě učil ten parkour, ne? Tak proč neuděláš tady? Zkušenosti od Taryho, hele. Mě tady ještě parkour neučil. Tak to máš mu celkem. Ještě mám nějaký cranberries. Ještě tady pozbíráme takhle tohle kolem. Ty jahody všechny tady pozbíráme. Jo, full inventory. Ale že tady úplně Tary mě no tak neučil, no tak jsem spadla. Tak a jdeme se podívat k té Padám. sově. A konečně už je noc. No, To je jak poprvé. Ještě já mám, vždycky až za hodinu. mám 2 ty moonlit vajíčka. Jo, tak mě teď zajímá to žezlo, hele, co to jako udělá. No dělej žezlo, hele. Žezlo mi tady svítí jak blázen. Tak maká, teda. Tak, bych to mohl prodat. To už asi moc nebude, hele. A jako 200 táců, dobrý, no. Já se skladí ten bambus, dobrý. Jako, reálně jsem čekal, že tady budu mít to plánu, ale dobrý. I rajčata tady vůbec nejdu sklízet, tady je to strašně moc. Chci si, že mám poprvé plný backpack. Baťo. No vidíš. Když jsem sklidil úplně všechno, co jsem tam měl. Ještě ne, ještě tam toho mám hodně. No vidím, moonlit. Tam svítí, mám ho. Aspoň něco. Já tady mám to žezlo a furt mi ještě neroste žádný moonlit, ne. Tak čemu to žezlo je reálně? Tak jdeme dát moonlit. To žežlo je podle mě úplně k ničemu. To žezlo, vej. Hm. Taky si myslím. Kolik dostanu, hele, schválně. 152 000, to je málo. Jako dostat to v reálu 152 000, tak to je víc. To bys chtěl, jako. Už moonlit. Tady máme ještě podle Tam mě reálně moonlit. nic prostě, tady prostě to žezlo je na hovno. Mi to nic nedělá prostě. Tam moonlity. Já vím, že to Prostě nic nikde. nedělá, no. Já vím, že ten na pič.
Teď nám ještě jde to legendary vajíčko a ještě 2 hodiny 50. Protože to má jako zvýšit nějakou mutaci toho Moonlightu nebo co to je, ale jakože zatím nevidím žádný změny teda. Mám tady teď Moonlit kukuřici další, tak že jsem se nedostal tam k těm, viď. Tak potom bambus se dá už líst, takže se tady k něm dostaneme pěkně. Pěkně tady pozbíráme všechny. Taky. Já ti dám Moonlit, počkej, kde mám Moonlit? Kde mám Moonlit? Mám si Moonlit. No. Aha, pěkně jsem spal. To jsem 3 pointy. Tak jsme asi, já jsem asi všechno sklidil, tyjo. Ale já už chápu, k čemu je to žezlo. Normálně vždycky, když si dáš ty sobě rajčel, tak on ti to vždycky dá jenom 1 point, ale mě to zvýšilo na 3. Když jsem dostal 3. Hm. Ale jako 13. pojď se podívat, co mi tady roste na zahradě, no. No. Počkej. Ukáž, co tam roste. Tu roste dračí ovoce, ale takový neobvyklý. Kde? A jo? Tady. Hustý. Myslíš, že to bude Moonlit? Nevím. Gold Dragon Fruit, není to Moonlit, to je škoda. Musím By podívat, bylo jestli zlatý a bylo by... tady nejsou nějaký seménka. Pumpkin berem. Jinak To jsou nic. tam nějaké? No, to mám ještě nějaký mrkve. Ještě těch není nikdy dost, ale ty už doškovat asi nebudu ani. A jdeme to tady všechno zasázet, co tady mám. Nejdřív tu dáme tohle, tohle. 2 night vajíčka, dáme tady vedle toho legendary. Toho roste 5 hodin skoro, no nic. Že ty už máš to vejít? Kde jsi dal 2, reálně? To jsi dostal 2, jo? No to dostaneš 2. Ale night seed pack, tak pojď. Budeš mít seedpack za chvilku? Starfruit, legendary. Máš? Jo, to je takový ta hvězda, jakoby. Starfruit, se podívej. Hele, ty máš 15%. No, Na to. to je dobrý. Ty máš ten Moonglow za těch 12, ne? No, Tak to je pohoda. Kam se ti dáme, pane můžeš... Starfruit? My mohl jít do Superstar, tyho Starfruit, víš? Já vím, no. Dragon Fruit dáme tady. Korn, ten dáme Zkušenost tam. má talent. No, přesně tak. Americko-Slovensko má talent. No. Přesně. Oranžový tulipány, teďko Ko- ne, Apple. Apple je od Steva Jobse, takže to dáme tady. Mango dáme tady. Karot. Karot máme milion. Watermelon. Mě tady reálně rostou jenom ty rajčata Moonlit. Jinak nic. Tady dáme tulipány, ty pojedem takhle, to se jezdí takhle, víš co. Nastavíš autokliker, jo, který nemám zaplay, tak vydrž. Tak, pustíš autokliker a jdeš. Může, když to měl dělat ručně, tak si to zblázním. No to je dobrý dělat ručně. Tebe to nebaví? Ne, nebaví mě dělat 50 kliků ručně, jenom kvůli tomu, abych zasázal nějaký tulipány. No, to jo. Ještě k tomu mrkve, tak klikám 1000, tyjo, to tady budu sázet 100 let, tím autoklikrem. Prostě takhle můžu chodit, dám mířit si to pod sebe a tam, kde budu chodit, tak tam budou mrkve. No to zase je dobrý, no. A už tady mám hned nějakou... Hele, to žezlo mi něco dělá. Teď to napsalo, že nějaký Moonlit se zmutovalo. Tady Počkej, nasázíme to je takhle. tohle. Všechno to tu To je tenhle nasázet. Moonlit. To nejvíc to jen jde. Počkej, tak to počkej. Tady to stejně, tady takhle pojď sázet. Sázet Já mám mrkve. Mě to zmutovalo Moonlit Apple? Nebo se mi to zdá? Ale napsalo mi to, že mi to něco zmutovalo Moonlit. Je to možný? Počkej, tak kolik mi za to dá?
No, jako zmutovalo to pěkně. Dostal jsem za to hodně. To. Tak ze semínek to tady nemůžu v životě zasadit tolik toho. Ach jo. Můžou být tady nějaký můlit už, nebo ještě ne? To se mi semka ani nevejde tolik toho. A počas zjistit, ale zjistit. Já furt sázím mrkve, no. OK. Pojď se podívat, kolik to mám mrkví. No, tak to jo teda, no. A ještě nejsem ani v půlce. Aha. Můžeme vysvětlit, proč to noční vejce se líhne ještě díl než to Legendary. Legendary roste 3 hodiny, tady tohle 4. No já Tak to vím. jako ne. To je na 100 let, já vím. No tak to mi vyroste až zítra teda. Ale rozhodně to 4 hodiny hrát nebudu, to jako ne, no. Už mám těch mrkví jenom 500. Ale i tak je to miliarda. Jak to roste hned. Jako škoda, že tady nemáš toho králíka, ale kámo, už máš tady Moonlit. Já vidím, no. Tak to rychle ti docela jako to. Já kdyby jsem si tam zase zasazoval mrkve, tak ten blbej králík mi to zase sežere. Hm. Takže pojď sem. Já si ho vemu. Pojď sem. Sem. Já toho králíka normálně prodám už a hotovo. Ty taky. Pojď sem. Tak, hotovo. Koval jsem se Ježka. Takže to bude na pánvičce. Už nemůžu sázet, už mám moc rostlin na zahradě. Zase jo. No, jako... Tak jdem sklízet, no asi, nebo... No vlastně ne. Jenom ty moonlit můžem sklízet. Já jich mám tady bohužel jenom 100, ty jich máš víc a to je jedno. Hele, Tak ono, snad mi vyroste nějaká velká. mě vedle toho Já žezla si tady sázím. Hele, mě vedle toho žezla vyroste moonlit rajčata. Jo. No. Ale teď mi to zase napsalo, že mi to něco zmutovalo. Nějaký Moonlit. Vidíš. Sbírám. To ten apple, ten je zajímavý. Dragon fruit. Tady to je mango 20% a ten kokonát, ten je furt 71, to je. A skoro 5 milionů, ty. To je novýho. Daffodil berem, jestli tu je. To je 5 milionů, skoro. Ale kaktus mám. Ne. On už skončil ten event. Tak nic, no. Ale to je jedno. Já dostanu teď ale hrozně moc pointů. Mě to zmutovalo, kámo, to dračí ovoce. Mě to Ty kráso, no tak se dívej, no tak mě to září pěkně, jako. No tak my jdeme klikat. Zase, Dívej. Ečko, ty vole. Kolik za to dostaneš? Tak já nevím, tak já se jdu podívat. Jako já se můžu zeptat, kolik by jsem za to dostal jako peněz. Klidně. Tak se zeptej. Zeptáme se Steva z Minecraftu. Apple je od Steva Jobse. Dostal by jsem za to 21 000, to je málo, takže já si to jdu dát jako na pointy. No a kolik za to dostaneš? A počkej, jako se dám, že... Take this, plant. Tak to jsem ale zklamaný, celkem. Kolik? 5 pointů jenom. Teď jsem tam dal jednu mrkev a dostanu jeden. Tak to. Ale počkej, tady mám ještě jeden Moonlit. Nebo počkej, se nic nebylo to tady nepotřebuje. tohleto zmutovaný Moonlit? No za 68 000 mrkve, to jsem úplně potřeboval. Tím ještě rostou ty melouny. Já mám zlatý to, já mám jahodu zlatou a k tomu je ještě Moonlit. To se máš, no. K tomu vajíčko za 600 000. Nechci, žádný pety. Zkusím to ještě tady vyčistit. Jo, já už mám 4 miliony. Se máš. Tak už nikdy Dáme nekupuju tady žádný tohle? mrkve, tohle. Mrkvování tady, kolik tu mám těch mrkví, to nejde, tyjo, to je strašný, fakt.
A zase ti to dělá jako jít ty moonlity. To jo, no. To máš mrkve, hned ti to udělá moonlit. Tak si je tady taky sázím, víš. To zase ty moonlit nebude. No. Mm. Plný inventář mrkví za 28 000. Bomba. Tak to je teda pěkně málo. Viď. Já si sem zasázím mrkve a dám to služba tomu králíkovi, ať se taky nažere konečně. Ten Starfurt je nějaký divný, taky 40% má, vole, a je malý, jak něco. Ten star fluid nebo to tak to jsem jako něco zajímalo, jak to vypadá, takže kde ho máš? Tam vzadu, vedle toho kokotovníku. Ty tady. Já už vím, jak vypadá. No tak je vůbec pěkně hezký, ale. No. Tady mám Na tom mango, porostou ty, tady mám apple, tady na mám... tom porostou ty hvězdice. Čekej, kde to mám? Hele, tady to máme, urychlíme ti růst. Ale jenom to mango asi bude pěkně velký, protože tady skoro přes celý ten a ještě nevidím ani ten kmen, nebo ty ho vidíš? Ty, kde to je? Kde máš mango? Tady mango 43% a není tady vidět. A je tady... Tuhle mango. Tuhle mango. Ne, to je ten dragon fruit, ale tady, ono to No, mango, tady to všude píše mango, až tady pocať to píše mango. A nevidím ten kmen ani, takže to bude gigantický mango. já taky nevidím kmen. Možná, když Počkej, ale. si pak zkusím odpojit a připojit. Ne, já ho zaleju, počkej. Už poroste možná. No tak, já nevím. Musí to asi buglo nebo co? No ono má 53% a není vidět. Prej. Ale už je vidět. Až teprve. Aha. Dívejte, dívejte. A když jsem ho sázel tady, ne? A nebo je, podle mě je v podzemí buglí, že když se odpojím a připojím, tak tady bude. Že tohle to jsou větve. Hele, už máš Star Fruit hotový, už jsem ti ho zalil, už je hotový. Počkej, Teď počkáme na hvězdice. já tohle prodám. A jdu se No, odpojit a připojit, jestli tam bude to mango. kurňa, zrovna jsem ti to zalejval. Ne, vole, já jsem se připojil na public. Jsem se připojil Aha. na tebe se musím připojit. Mě to ukazuje, že nic nehraješ, ale... Kurňa, No fix. tak to musíš napojit na tvůj server. No nekecej. Já nekecám, ty kecaš. Já si... Mě to Jako odpojilo. první, když se... Pet simulátor mi to odpojilo, to je věc. No ach jo. No, máme tady bambus. Máme tady bambusáka. Jo, je to vidět, už konečně. Tak to zase tak velký není teda. Jako čekal jsem, že to bude větší, no. To jo, no. Ty bodůvky asi dáme Tak úplně počkej, do to ještě prdele. zalejím. Ať už roste tady tohleto, ty hvězdy, co tam budou. Mě to zajímá. Teď odstraním trošku těch bodůvek, těch tu moc nepotřebujeme. Dragon Fruit ti roste pomalu, tak ho zalijeme. A to ty můžeme si nechat. Hele, už ti roste konečně Dragon Fruit. No, jo. Tady bude asi pěkně přes sebe, to tak vidím. No právě. Ten Starfruit tady, ten tady nelíbí se mi. Doufám, že já si pak koupím tu Taky věc se na to, abych ho rozpěl. mohl přesunout. Tady ten Jo? strom. Jo. Tady Škoda, není, to nemůžu dělat tobě. Ty nemůžu ti to dát, abys to použil? Nemůžu. Škoda. Tak už to poroste reálně, to neroste furt. Hele, mango už máš vyrostlý. Ten strom. sklidil jsem všechny ty mrkve a bolí mě úplně prd. Jo. Takže sídy všechny máme v inventáři. Tak jdem na to. Takže to jsou peti, ty prosím tě s tím nic dělat nebudem. Sídy bambusu. Jdeme sázet bambus. Vy potom můžete do komentáře napsat, jaká zahrada je lepší, jaká je prostě hezčí. Víš, Honzo? Ano, jestli to někdo vidí teda vůbec. No. Tak se podíváme na tvojí. A pojď se podívat ještě na můj ještě. Happy. Jo, tak moji znají, tak tvoji ukážem.
Tak jo, taky prolezeme. Jo, to To, je vše. hele, tady máš taky Moonlit. Já vím, možná někde, jo. Tady v jahodách si to nevšiml určitě. To má to, no tohle se už autoklikem Mi vysvětli, zařídil. proč ty hvězdy ještě furt nerostou. Já nevím. Tak, karotky, na ty kašlůš. A ještě nadám tady rajčátka nějaký. Do nějakých mezírek, kam se ještě vejde. Tak. Karotky, no. Můžeme ještě sázet nějaký karotky asi. No to udělám takhle, vole, tady poběžím s karotkama a budu sázet pod sebe karotky. Počkej. Budu prodat všechno, hotovo. Prodej to. Teď zklamanej, dostal jsem málo. Hmm. Já myslel, že jsem prodal toho peta. Ale oni se neprodávají, dobrý. To musíš u Taky toho, nosit to musíš u domů. toho, jak se kupujou ty vajíčka, tak tam se dají prodat peti. Jo, tam se prodávají, aha. Hm, Dobrý dobrý. já jsem dobrý mrkvovej tady král, ty. To je ono. Mrkvový král v Protože Grow a Garden. fakt škoda, že jsi nedostal toho králíka. A okamžitě ho půjdu ven. Koho? Nic. To je Rafael. Rafaelu, jo. Máš rád? No. Bo nějaký mrkvičky tu mám, víš, ne, že ne? Pár velkých. Ještě co tady, to tady zasázím, To tak je. bude ráno. Já prodám králíka, pojď sem. A on mi nechce říct, kolik za něj chce. Takže jde jíst králíka. Strašný, víš. No tak to ale jako ne, to jsme si nedomluvili. Full pets, hunger bar. Nikdo nechce králíka. No, tiši. Už to nechci udělat třeba na smetaně. Na paprice. No, Králík na třeba. paprice. Králík na paprice z Grow a Garden. No. Tak schválně za kolik prodáme za všechno, co jsem měl za 215. Dobrý, tak. Ale proč si nekoupíš ty? Na to přesazování tady, to lupatku už je tady. Ale já mám první starfruity. Já mám starfruit. Chceš starfruit? Tak počkej, to chci vidět, hele. Ukážem tu tvoji zahradu, nevím, kde seš. Tamhle, koukej. Já jsem tady. No, Mám tady ty dvě starfruity, no tu máš. je to vypadá takhle. Počkej, ukáž. Já myslím, že vyroste hvězdice, jako úplně hvězdička, víš, protože jsem viděl na public serveru, že to byla jako někdy i hvězdice taková velká. Já vím, no. Já jsem taky myslel, jakože 24 000 jsem za to dostal, bomba. O, já jenom 13. No, že jsem ti na ten menší, že... Jo, takhle. Kámo, tam je ta pepperoni. Já mám tu papriku, tu předposlední. O, pepperoni, a jo! Za milion, to je nějaký drahý, ne? A máš ji, ne? Jo, mami. Já taky. No tak to počkej, no tak to ne. A kam to mám zasadit? Já ani nevím, jak je to... Počkej, Já nevím, jak je to velký. Honzo, pojď sem. Já mám nápad, hele. Aby ti to jako udělalo větší jako tu pepperoni, tak já ti tam dám k tomu ten spray. Tak mi to a on tam- ti to jako... Tak mi to tam dej. To bude větší. Tak mi to tam dej, já jsem Ty to... kde? Tady. Teď to dej. Tady, aha. Proč to nestříká? Stříká to. Proč to nestříká? Stříká. Vidím, že to stříká. To stříká, ne? Protože takhle stejně jako blbne, že nevidím ani, že se to stříká. To je jedno, tak já si to dám někam tady dál. Mango Sem mi dáme tady... Bunnyho. Mango mi ještě neroste ani. A kokos furt. Takhle Roste ještě 400. králíčí. Králík.
Králík je zlej. Nechceš mi dát toho králíka? Králíku. Tak Kdo já, je to dělal? tak já už mám asi větší mrkev v prvním díle, mám pocit. Už je Juka. A jo? Mám větší mrkev v prvním díle. Tady. Tak jako, aspoň máme novou tu pepperoni, ale ta poroste hrozně dlouho, ti říkám. No. Tak to nevím, jestli jako nám vyroste vůbec, Já už mám 15%. ale máš jo? No. Já udělal, ještě já nevidím pepperonky. Ne, prostě já jsem toho králíka vrátil zpátky do mý zahrady, ne, on jako první, co udělá, je, že si na můj záhon s mrtvemi a všechno tady vylučuje. Nenávidím ho. No. Ještě tak to jsem čekal, že to bude nějaký velký strom, nějaká takováhle jako tyčka, jo. No ono to je docela malý, no. Kámo, co jsem to Ale sebral? třeba Souka. No ono to není moc vidět, ale má to 10 kilo. 10, 7. To je Nice. 3krát větší jak tamto. A vypadá to stejně, super. Tak kolik se to dostane, ještě si myslím, že hodně. 100 000 skoro, 80. Tak to je málo teda. No není. Když to budu mít Pro 50. nás teď bude Mě zajímá, za kolik se 50. prodá ta peperonka. To mě taky zajímá, mě to zajímá hrozně moc. Jako roste mě to tady zajímavým způsobem. Další Starfruit. No ten je menší. Jo. Je mi roste Tak jako peperonka byla dobře, ale tak jako peperonka byla dobře drahá, no. Ale mám mango už první. Jo. Yes. Nic ještě, Dragon Fruit 12%. No vysvětlí, proč to roste tak pomalu. Máme ještě melonky, bambusky, dafodily a nevím co ještě. Hele, už to vyrostlo, no konečně. Ten peperon už ti vyroste. Jo, teď já jsem jí zalil těma konvicema. A já, Kde jí máš, já ti taky zalil. a já mám 60% teprve. A jako je to zajímavý. Roste mi to do těch rajčat sice, ale mě to nevadí. To si to potom můžeš posadit, ne? Ne, je dobrý. Myslím, že ten spray k tomu teda nic neudělal, to je jedno. No, nic teda ne. Dostali jsme dobrý to semínko, takže teď dlouho nedostaneme žádný dobrý. Co, za 5,5 mega jsem to zaspořil. No ale konečně máme něco novýho, viď? A nový semínka žádný skoro. Jaj. Tohle jsou. Tohle, co jsme měli, tak to je nový. Já vím, jako, ale jakože v shopu není třeba. To mám duhovou jahodu. Kolik mi za to dal za duhovou jahodu? Jenom takhle, jo. Já mám No, takhle běž do moonlity. sítě. Já mám moonlity. Další starfruit tady tu máme. Máš starfruity. To je miliardu zlatých tomáta. Tam něco hoří, vole. Kde? No to dělá ta chili paprička tam. Ono to má takový, ono to vypadá jak kdy tam něco hořelo. Koukej, tady roste. A jo? Tak z nedru v Minecraftu. No? Tady roste první paprika. A to je docela velký. Mě třeba tady už ta paprika nevyrostla, hele. Mně už jo. Už roste, ježiši. Kámo, co to je za papriku? To je nějaká velká paprika, co to je? Ukaž mi, ukaž. Ale mami. Ukaž mi. Pustý. Nejdřív ji ochutnej. Jo, jasně. Počkej, za kolik se to? 44 000, jo. No tak to jsem čekal víc. No Jako 900 000, jo? 44. Jako za jednu takhle jako tu chili papričku, jako je to slušná cena teda. Takhle jich vzít víc, že jo?
No jako to jo, no. A tam poroste strašně málo jich podle mě na tom keři. Mně roste třeba až teď. Hm. Ale jak tady mám ten spray, tak by mi to mohlo zvýšit tu. Se podívám pak k tomu Garden Sračkovi tam, nebo tam jdu hned vlastně a Už si pustíme, ukázal tu moji zahradu? ještě ne, to ukážem nakonec. Ok. No se teď, co to tady vyrostlo. Hodně věcí. Tak ukáž, kolik dostanu já, hele. Za to. To skupím pokoje. Hej. Water. To mi se to dá jenom 37 000, no tak to běž někam. Tohle se skupím taky párkrát. Takže na Garden jdem. Trouble. Jdeme vzít Starfruit a jdeme ho dát tady takhle. Co to bylo? Já to viděl. Jak se to přesazuje? Jo, aha. To se přesazuje, klikneš na tu kytku, ne? A kdy to nejde pokládat do rohu. No. Je tady takhle. Když je taky na kaktus, jo. Tak máme ještě Watering Cat, takže tady pomůžeme panu Kokonatovi trošku. Takhle dáme tu pár Tak lahviček. můj králík se tady tak měl u tebe. Tak. Starfruit. Yes. Ale mango další bomba. Jsem stěžuju, no. Já chci ty rajčata. Co tady dělá ten dragon? Pěkně přes No sebe. vždycky, hele, Honzo, ono to je tak, že já když nechci rajčata, tak jich tam je plno. Já když chci rajčata, tak tam nejsou skoro žádný. Hele, další paprička. To je strašně malá. Máš papriku. Já tam mám taky papriku malou. Nic, kam. Komu co to je za pidi? Skoro nic nebude za to, podle mě. Má jenom 3 kila. Dobrý, ukážeme tvoji zahradu a ukončíme to. Ok. Já si tady ještě nazbírám plný inventář, zase mrkví, protože těch tu mám moc. Ještě pustím ty pety vlastně, ty si tady odluknu. Vlastně, jo, nevím, uvidíme. Ty pety ještě nejsou. Nebudou ani. No mám tady ty, že jo, tady ty. Jako příště můžeme udělat video, kde budeme otevírat ty pety tvoje. Že je No. otevřeš. Takže, máme psa. Dal jsem ho sem. Co děláš? Ty jsou nahoře. Ten v pohodě, Jak ten... jsem... Hele, ten máš, každou minutu má šanci 10%, že mi vykope jakýkoliv semínko, takže on mi může vykopat třeba další pepadonku. No tak to jsem ti dal teda dobrýho teda. To jsi mi dal dobrýho. Pak mám ještě Ježka, ten nevím, co dělá. Kde je? Ježek jenom chodí a čmu, protože on je na zahradě taky mi tam furt jenom chodí a nic nedělá. Jo, ten má to, že každý ovoce bude 1,5krát větší. To si nemyslím teda. No jako píšou to tam, ale moc mi taky nepřipadá. No. Tak co chceš, tomáto? Když dám Ježkovi tomáto, tak si dá, jo. Neříkej. Víc tomáto. Jo, fakt, že jo, já ho můžu feedovat to. Já ho vykrmím vším, čím to bude a bude z něj tlusťoch. Tady papričkama. Přesně. No to kdybych mu dal, tak bych se zabil, ty. To je drahý jak. Já to dám mému králíkovi čili papričku. Dobrý, pojď ukázat tu svoji zahradu. Jo. Čekám tady. Tam, králíku. Tak to si ze mě děláš srandu, ne? Já mu dal kámo tu peperonku a ono mu to zvýšilo jako hrozně moc hunger. No dobrý. Víc. To nevadí, tak pojď nám ukazovat. Máme ukazovat. Tady máme mango. Mango, 2 mango. Ne, 3 mango. Dokonce. No. Dál. Rajčátka, to vidíte, no, rajčátka. Tamhle máme, když se podíváme jakhle zvenku, tak tamhle máme deštník. Jo. Deštník. Tady deštník, no, kokos. No, aby tam nepršelo, no. Tady je durian, to vůbec nic za ovoce durian, ale to je, no. Máš to tady.
Ale tady mám ještě to vajco. Pojď sem. Tady Tady je to, no. vajco. To je ten Moonglow, no. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. No a? Tady máme bowling. Tady je farma na bowlingový koule. Jo, já vím. To je No, všechno. A tamhle máš ještě, že jo, kaktus, tamhle vidím. tady mám ty bobrisky, který teď momentálně nerostou, nějak se jim nechce. Tady máš Tady hrozno mám, ještě. pojď sem, další ovoce, pojď sem tady. To víme, to tady je, no. Těch je No, tu jasně, hodně. ovoce tady. A pak tu máš ještě ten hrozno. Takhle divně tady vyroste Hele, všude. no. A to je všechno asi, ne? No, Jo, to je všechno. A takže, kaktus ještě. jo, ten jsem mu ukazoval. Takže to je pro tohle všechno a napište do komentářů, kdo má lepší zahradu. Lepší nebo hezčí? Takže čau.